Na dvojice poplave Kristián Svoboda, plavecký klub Písek. Na dráze 3 Jakub Tobiáš, Kometa Brno, medailista z Polhovky. Na dráze 4 vítěz dvoustovky polové Tomáš Havránek, Bohemian z Praha. Na dráze 5 několikanásobný medailista v kategorii dorostu Ondřej Gemov, Slavie Plzeň. Na dráze 6 vítěz čtyřstovky polové Pavel Janeček, Delfín Náchod. Na sedmičce Martin Zigmund, Meduza Kladno. A na dráze 8 Jan Hanzal, Bohemian z Praha. Pavel Janeček před startem pozdravil svůj podpůrný tým a jdeme teď na finále 200 metrů motýlek. Myslím si, že tady v této disciplíně jde Tomáši Havránkovi o postup nebo o to, aby se kvalifikoval na mistrovství Evropy v krátkém bazénu. Limit 1:55.48. Tomáš určitě udělá pro to maximum, takže sledujeme teď Tomáše Havránka na dráze 4. Ta dvoustovka motýlová je strašně zrádná, strašně náročná disciplína. Záleží na tom, jak si závodníci rozloží síly. A zatím Tomáš jde do toho krásným dlouhým záběrem. 25:45 byla první stovka. Ondra Gemov na pětce a na šestce Pavel Janeček. To byly první tři. Na 50, teď tomu bude na stovce podobně. 53:83 Tomáš Havránek. Ondra Gemov 55:87, tam už je dvousekundový rozestup. Pavel Janeček 56:03. A budu rád, když teď půjde celá tribuna do toho, abychom měli plavce s pořadovým číslem 15 na mistrovství Evropy v krátkém bazénu. Tomáš Havránek potřebuje zaplavat čas 1:55.48, 1:23.20 mezičas, 1:26.76 Pavel Janeček, 1:26.81 Ondra Gemov. Tomáš Havránek, 1:55.48. Já poslední mám dobré tušení, poslední, pojďte, musíme tam Havroše dotlačit. Posledních 15 metrů. Tomáš, tam bude. Jo! Ne. Wow. Bože můj, co to je 12 setin. Bože můj, 1:55.60, zatleskejte Tomáši Havránkovi. Zasloužil si to, udělal proto, aby se dostal na Evropu. Udělal proto maximum. 1:55.48, bohužel je nesplněný limit. 1:55.60, Pavel Janeček 1:58.08 a Ondřej Gemov 1:58.53. Tak to byl dramatický souboj o medaile. Stříbro do Náchoda, bronz do Plzně, zlato do Bohemky pro Tomáše Havránka.